Je místí jako beruška. Jsi rychlý jako beruška? Ano. A jak je rychlá beruška? Letí rychle, a když se nechodí. A když se nechodila. Co to maluješ? Pušený. Co to je za obrázek, Adámku? Ne. To je pruhovaná ryba. Dali jsme Aděškové. A tohle to je co? To je vlk. A tohle? Teďka kůka má vošeček. Vozeček. A tohle to přečti. A, D, A, M. Jako au, a jako Adam. A kolik má slabých Adam? A tam 3 sady. 2 Kolik? sady. Kolik? 2. Výborně. Co maluješ teďka? Rybu s vyrážkou? No. To není, to je ryba. To je ryba, ale má vyrážku. A ten být. Asi ji kousnul komár, viď? Ano. Nebo ne? Ne. Tak co jí kouslo? Koukej si chvilku na mě. Asi. Na mě se koukej. Asi. Na mě chvilku vydrž. Na mě se koukej, Adámku. Oči. Pořádně oči, ještě. Umíš se mi koukat do očí? Koukej se do foťáku. Je do komal. Komal. A den jídlo. Den jídlo. Komáři nemají hnízdo. Kdy mají? Nemají.